Věděli jste, že selhání autobaterie je úplně nejčastější důvod, proč řidiči volají asistenční službu? A přesně proto jsme tady. Zdravíme vás z Woton.cz Autodíly. Pojďme se spolu podívat na to, jak poznat, že se životnost vaší baterie chýlí ke konci. Takže první a asi nejčastější varovný signál je ten, který s největší pravděpodobností uslyšíte jako první. Je to ten váhavý zvuk, kdy motor při startování točí o poznání pomalej, než jste byli zvyklí. Místo toho rychlého energického naskočení slyšíte jen takové namáhavé, prodloužené převalování. To je jasný první signál, že baterka už nemá tu sílu, aby pořádně a rychle roztočila startér. Ale slabá baterie neovlivňuje jenom startování. Jejím dalším úkolem je krmit veškerou elektroniku v autě. A právě tady se můžou objevit další takové nenápadné signály. Třeba se vám občas resetuje palubní počítač, rádio si najednou nepamatuje stanice, nebo vnitřní osvětlení problikává. To všechno jsou vlastně taková volání o pomoc od vaší baterie. Jednoduchá věc, kterou můžete zkontrolovat, je datum výroby. Průměrná životnost se pohybuje mezi 3 až 5 lety, takže pokud je ta vaše starší než 4 roky, už tak trochu přesluhuje a je dobré být na pozoru. Někdy je problém vidět na první pohled. Tak co třeba? Nejčastější je koroze na pólech baterie, takový ten bílý nebo namodralý práškový povlak. To není jen kosmetická vada. Ta vrstva funguje jako izolant, brání správnému kontaktu, takže se baterie špatně dobíjí a hůř startuje. Takže stačí očistit. Očistit póly a svorky drátěným kartáčem a dotáhnout je. To je základní údržba, která může výrazně pomoci. Dobře, koroze. A co dál? Na co se ještě zaměřit? Hledej jakékoliv deformity na samotném těle baterie. Pokud jsou její stěny vyboulené, vypadá trochu jako nafouklá, znamená to, že uvnitř došlo k poškození, pravděpodobně přebíjením nebo vnitřním zkratem. Musí okamžitě pryč. Stejně tak hledej jakékoliv praskliny v plastovém obalu nebo stopy po úniku kyseliny. To znamená, když je mokrá. Přesně, pokud je baterie někde vlhká nebo špinavá od něčeho, co evidentně není jen voda z ostřikovačů, je to signál, že teče. A to je konečná. Příznaky jsou jedna věc, ale jak mít 100% jistotu? Takže za prvé hlídejte si klidové napětí. To je fakt rychlý test, co zvládnete doma s multimetrem na autě, které pár hodin stálo. Stačí nastavit multimetr, připojit červený kabel na plus, černý na minus a je to. Okamžitě na displeji uvidíte naprosto přesný údaj o tom, jak na tom baterie je. A co teď s tím číslem? No, od toho je tu tahle jednoduchá tabulka. Cokoliv nad 12,5 V znamená, že je vše v pořádku. Ale pozor, cokoliv pod 12,4 V už je signál, že by baterie co nejdřív potřebovala dobít. A pod 11,9 V je to už vážné. Hrozí totiž nevratné poškození, kterému se říká sulfatace. A to nejdůležitější je pochopit jednu věc. Plně nabitá baterie neznamená, že je automaticky i zdravá. Nesmíte si plést stav nabití a stav zdraví baterie. Stav nabití to je vlastně jenom to, kolik energie v ní zrovna je. Jenže pak je tu ten stav zdraví. A ten je upřímně mnohem důležitější. Ten vám totiž říká, jak moc je baterka opotřebovaná. I když ji nabijete na 100%, stará baterie už prostě neudrží tolik energie jako nová. Jak to tedy spolehlivě zjistit? Na ten stav nabití stačí to jednoduché měření napětí. Ale abyste odhalili to skutečné zdraví, na to potřebujete zátěžový test. Ten v podstatě nasimuluje startování motoru. Zdravá a silná baterie i při té obrovské zátěži udrží napětí a to by nemělo klesnout pod 9,6 V. Pokud napětí spadne výrazně pod tuhle hranici, třeba k 9 V nebo i níž, je to jasný signál, že baterie už nemá sílu, její vnitřní odpor je příliš vysoký, je opotřebovaná. A je jen otázkou času, kdy selže. Přesně. Existuje i takový domácí trik, i když není tak přesný. Můžeš měřit napětí multimetrem přímo na baterii, zatímco ti někdo druhý startuje. A tam je ta hranice jaká? V takovém případě by napětí nemělo spadnout pod 10,5 V. Dobře, pojďme si to shrnout. Kdy je tedy 100% čas na novou baterii?
trvale nízké napětí i po nabití, propad pod 9,6 V při zátěžovém testu nebo jakékoliv vyboulení, praskliny a koroze jsou definitivní signály, že je čas na výměnu. A pamatujte, ať už potřebujete rovnou novou baterii, nebo si jen nejste jistí s výběrem té správné, naši odborníci jsou tu vždy pro vás a rádi poradí. Tento přehled pro vás připravil Voton.cz jako součást našeho seriálu o autobateriích. Pokud je čas na výměnu, pamatujte, že správný výběr je základ a kompletní sortiment pro každé auto najdete na našem e-shopu. A úplně na závěr malá otázka k zamyšlení, hlavně teď, před náročným obdobím. Je baterie v autě opravdu připravena na zimu, která se blíží?